Vážení přátelé, jak jsem přesně slíbil na konci svého předchozího čtenářského deníku, tak bych vás rád přivítal na brněnském ústředním hřbitově, kde jsem říkal, že se půjdu podívat na hrob Kurta Knispla. A taky jsem ho našel, je tady v sekci 79C a je poměrně snadno identifikovatelný, protože vidíte sami, že já se to pokusím přiblížit, protože tam nechci úplně stoupat. Jo, protože hned přímo přede mnou jsou další hroby, natáčím to na mobil, takže kvalita není nic moc. Ale tady máte Feldwebla Kurta Knispla. Včetně, jo, vypadá to hodně podobně jako v té knížce s tím rozdílem, že tam není ten věnec a tak dál. Je v sekci 79C na severu, když půjdete od krematoria, tak se to dá poměrně snadno najít. S tím, že pro mimo brněnské, tady to není úplně tak jako vidět, ale v každý kříž znamená buď minimálně jednoho německého vojáka, tím, že na spoustě z nich je jich minimálně napsaných několik, aspoň dva. Jo, a je to velká sekce, původně 79 je tady kdesi, tam kdesi vzadu a teď už je A, B i C. S tím, že jsem se díval, že tady mají docela ještě volného prostoru, kdyby náhodou někoho našli. A pokud to někoho zajímá, tak rudoarmějci, nebo Sověti, nebo Rusové, nebo jak chcete, jsou tady pohřbeni také s tím, že mám pocit, že mi rodiče říkali, že aby se nehádali, nebo respektive aby se pozůstali, nepobili mezi sebou. Tak zatímco Rusové jsou na jihu, což znamená tam, tak, nebo jako ze svého pohledu ty říkám na jihu, tak Rusové, to jsem vlastně říkal, a mají tam i velký pomník. Zatímco Němci jsou tady. A když se člověk prochází, tak je to docela smutný, protože spousta těch vojáků zemřela. Někteří v březnu, to je pravda, a někteří třeba 7. května, 8. května. Našel jsem i 9. května, jo, a to mi přijde třeba tady, jo, tady je to hezky vidět, že jsou tady 4. No, ono to není moc dobře vidět, ale tak tady je, no vidíte, tak tady jsem zrovna řekl to naprosto, nebo respektive to moc nepotvrzuje, protože vidíte sami, že všichni zemřeli v říjnu nebo listopadu 44. Takže z tohohle pohledu mě to úplně nevyšlo, ale hned na začátku se dočtete, že je tam, vlastně jsou to lidé nebo vojáci, kteří tady zemřeli v Brně nebo v okolí a byli různě nalezeni po sbírání a tak dál. S tím, že ještě taková zajímavost, tady víc dál, směrem ke krematoriu je i pomník pro první světovou válku a vždycky, když kolem něho jdu, tak si říkám, jak je smutné, že tam je napsané padlým světové války. Očividně to bude z 20. nebo 30, začátku 30. let, protože tam ještě není to první. A poslední zajímavost, kterou řeknu, je, že spousta těch hrobů není označených, ne, hlavně teďka tady, jak ukazuju tady někde, tak tam je napsaný prostě neznámý německý voják, protože se nezjistilo, kdo to je. A tady ještě jsou jmenné seznamy tady na těch 9 nebo kolikati, 10 sedulích, to ještě ukážu, jsou další jména. Jo, vidíte sami, kolik z nich se nedožilo konce druhé světové války. Takže to jen tak jako pro zajímavost a já valím k nám na hrob.